Dobrý den, dámy a pánové. Možná bych jenom dodal, že jsem psychiatr a pracuji na psychiatrické klinice Všeobecné fakultní nemocnice a první lékařské fakulty. Já jsem zvolil toto, já myslím, docela zajímavé téma z řady důvodů. Nicméně dovolte mi takový obecnější úvod. Ne vždy byly duševní poruchy spojovány s činností mozku, a zde bych přitom připomněl slavného řeckého lékaře Hippokrata, který někdy v tom 4. století před Kristem dal do souvislosti duševní choroby jako narušenou činnost mozku s narušenou koncentrací některých látek, a to paradigma, které on tehdy popsal, v zásadě platí až do současné doby. O duševních poruchách se v médiích často píše velmi negativně v tom směru, že to jsou lidé, kteří jsou nebezpeční, kteří páší sebevraždy a vůbec pro společnost jsou velmi jaksi nepotřební. Nemyslím si, že tomu je tak, a jenom jsem sválně přinesl tento graf, který ukazuje výskyt psychopatologických symptomů u studentů amerických vysokých škol, a vidíte, že ta studie je dlouhá, používá stejnou metodiku a začíná někdy v roce 1940 a táhne se prakticky až do současné doby. A můžete si všimnout, že té psychopatologie mezi americkými studenty, ale dalo by se říct obecně ve společnosti, přibývá, a týká se to depresivity, týká se to poruch osobnosti, maniodepresivity a tak dále. Takže co to vůbec ty duševní poruchy jsou? Ono na první pohled těch novinových sdělení se zdá, že to je banální věc, ale musím říct, že tak úplně není, a já jsem si tady vypučil definici, kterou nedávno použila americká psychiatrická společnost, když definovala duševní poruchy a jejich jednotlivé kategorie v tom svém diagnostickém glosáři. Takže já nevím, jestli z toho budete moudří, když tu definici si přečteme. Takže je to syndrom charakterizovaný narušenými základními psychickými funkcemi, jako je nálada, vnímání, chování, trvající určitou dobu. A duševní poruchy, abychom je mohli kvalifikovat jako duševní poruchy, musí být združeny s nepohodou nebo narušením sociálních, profesionálních nebo jiných činností. Nevím, jestli takhle je vám to jasné, co ta duševní porucha je. Já bych možná to trošku podrobněji vysvětlil. Já myslím, že všichni jsme zažili špatnou náladu a někdy jsme špatně spali a někdy jsme byli zvýšeně úzkostní, a někteří naše takzvané celebrity hovoří o depkách jako o jaksi význačné problematice, ale tomu tak určitě není. Abychom například smutnou náladu mohli kvalifikovat jako duševní poruchu, jako třeba depresivní epizodu, tak ta smutná nálada musí trvat určitou dobu, máme v kritériích 2 týdny, musí být velmi intenzivní v tom směru, že ten člověk nedokáže chodit do práce, nedokáže ráno stát z postele, udělat ty základní hygienické kroky a tak dále. A velmi tím, jak si teda trpí buď on, anebo jeho jaksi blízcí. Takže duševní poruchy takto definované jsou relativně časté a zdá se, že v tom moderním světě jich přibývá. Tady máme takovou jednu starší práci, která nám ukazuje kumulativní četnost depresivní poruchy během 20. století. A vidíte, ty jednotlivé křivky jsou rozděleny podle dekád narození. A to znamená, ti, kteří se narodili na začátku 20. století, tak vidíte, ta četnost a začátek té duševní choroby je tato křivka. A potom ti lidé, kteří se narodili v druhé polovině 20. století, tak je to již tato křivka. Takže zdá se například v případě deprese, že této duševní poruchy ve společnosti přibývá z nejrůznějších příčin, možná se k tomu za chvíli dostaneme, a ten začátek těchto duševních poruch, včetně deprese, se posouvá do nižších věkových kategorií. Když bychom se tedy podívali na to,
kolik těch duševních poruch v populaci máme, tak se můžeme odvolat na nejrůznější epidemiologické studie, pocházející především ze Spojených států, ale toto je studie, která přehlíží, řekl bych, více zemí, protože ve Spojených státech těch duševních poruch, zdá se, je více než v jiných částech světa. Takže dalo by se říct, že celoživotní prevalence, to znamená výskyt duševních poruch někdy během celého našeho života, je relativně vysoká. Vidíte, ta četnost se udává někde kolem 1/4 až 1/3 populace. A tady máte vyjmenovány ty nejčastější duševní poruchy, se kterými se v naší klinické praxi setkáváme. To znamená, nejsou to ty vrazy a tak dále, ale jsou to lidi, kteří trpí neurotickými úzkostnými poruchami. Zde vidíte tu celoživotní četnost, potom poruchami nálady, nejčastěji deprese, zhruba 10% celoživotně, a potom nadužívání nebo závislost na návykových látkách. Možná pro zajímavost ještě zde vidíte, že sice ta celková četnost u mužů a žen je přibližně stejná, pořád je to zhruba ta 1/3, ale ženy více než muži trpí úzkostními poruchami a poruchami nálady, kdežto muži potom mají více poruchování a více trpí tou problematikou návykových látek. Ještě jedna důležitá věc je, na rozdíl, řekl bych, od mnoha jiných těch civilizačních chorob, ty duševní poruchy mají tu špatnou vlastnost, že začínají v relativně nízkém věku. Tady to je americká studie, kde vidíte, že ta celoživotní prevalence není 1/3, ale je skoro až 1/2, ale to, co je důležité, věk začátku té poruchy. Tady je to v mediánu, to znamená nejčastější věk, v rámci kterého ta duševní porucha začíná, a vidíte, že ten průměr je 14 let a že ty úzkostné poruchy a poruchy chování nejčastěji začínají v dětství, že problematika návykových stavů je o něco později, v rané dospělosti, a pořád afektivní poruchy, které začínají relativně později, tak pořád ten nejčastější věk je 30, a jak jsme si řekli, ten trend je spíše ke snižování toho věku. Ty příčiny duševních poruch jsou prostě velmi různé. Tady vidíte takový jeden komplikovaný graf, který nám ukazuje to, co všechno víme o vzniku nebo o patofyziologii duševních poruch. Těžko někdo z psychiatrů si, nebo možná z neurovědců si pamatuje veškeré ty údaje, které jsou zde uvedeny. To paradigma Hippokratovo je v zásadě zde, že duševní poruchy velmi často souvisí s narušení těch aktivit mediátorových informačních systémů v mozku, jako je dopamin, serotonin, noradrenalin a další. Je nutno připomenout ale, že duševní poruchy mají příčiny nejenom tyto biologické, genetické samozřejmě též, ale taky jiné, psychosociální, dokonce ekonomicko-politické. To ukazuje tato zajímavá práce, která nám popisuje výskyt nebo riziko vzniku deprese v různých státech současného světa, a vidíte, že Spojené státy jsou zde jaksi na vrcholu, že těch duševních poruch je tam více. Na druhém pólu je Japonsko, kde jaksi těch duševních poruch, zdá se, je méně, a ti autoři to dávají do souvislosti, tento graf, tato linie souvisí s takzvaným Giniho koeficientem, což je diference v příjmech. To znamená, společnosti, kde je velký rozdíl mezi bohatými a chudými, tak tam ten výskyt té duševní poruchy je častější než v těch zemích, které jsou více kohezivní a kde ty rozdíly jsou o něco menší. Víme, že různé evropské státy v posledních letech prošly různými ekonomickými krizemi, a tady je takový příklad ze Španělska, kde ta jaksi ekonomická krize byla velmi výrazná, mnoho především mladých lidí bylo bez práce, a vidíte, že během těch let
té ekonomické krize se u praktických lékařů ta návštěvnost lidí s různými duševními poruchami velmi významně zvýšila. Vidíte, velká deprese před krizí, zhruba 1/3 pacientů tam udávala depresivní příznaky, kdežto v rámci té krize to byla 1/2. Když se podíváme k nám do České republiky, tak máme tady údaje o činnosti psychiatrických ambulancích v posledních 20 letech a zde vidíte opět, že ten počet pacientů, kteří přicházejí za těmito lékaři s duševními poruchami, se za těch 20 let přibližně zdvojnásobil a ten největší nárůst je v oblasti poruch nálady a potom u organických poruch, to znamená demencí. Duševní poruchy mají tu tendenci, jak jsme si ukázali, že jsou časté, že začínají relativně v nízkém věku a když nejsou správně a včas diagnostikovány a léčeny, tak mají tendenci k nepříznivému průběhu a vedou taky relativně často k invalidizaci těch nemocných lidí. A vidíme, že u nás v posledních letech 2011-2017 se počet invalidních důchodců z psychiatrické indikace zvýšil asi o 5%, což je z hlediska jaksi našich důchodových systémů a vůbec jaksi funkce státu velmi výrazné. To, co je asi největším problémem duševních poruch, jsou sebevraždy jako vědomé a úmyslné ukončení vlastního života. A český stát má, nebo naše území sleduje tento fenomén jaksi dlouhodobě, jenom pro zajímavost je to docela zajímavé, to jsou počty dokonaných sebevražd stažených na rok a Česká republika před válkou patřila k těm evropským zemím, kde ta sebevražednost byla skutečně vysoká. Pak tady je údobí druhé světové války, kde ty statistiky asi nebyly úplně jaksi přesné. Nicméně platí to, že po druhé světové válce se ten počet dokonaných sebevražd velmi výrazně snížil. Pak je zajímavý tento pík, to je údobí toho roku 68-9-70, to znamená obsazení našeho státu s přátelenými armádami a různé politicko-ekonomické důsledky, především pro muže. Pak je zde údobí normalizace, kdy vidíte, že počet sebevražd se snižuje a v těch posledních letech se toto snižování zastavilo. Možná někteří hovoří o mírném nárůstu, nicméně pořád platí, že každý rok v našem státě zhruba 1600, 1500 lidí ukončí život sebevraždou a když se na tuto problematiku podíváme z hlediska psychiatrického, tak platí, že nejčastěji u těchto lidí se najde některá z duševních poruch, asi v 80%, jsou to poruchy nálady, jsou to návykové stavy nejčastěji. Takže když shrneme ten význam, ten řekl bych nepříznivý význam psychiatrické morbidity na náš svět a naše společnosti, tak to měří v takové velké studii, která probíhá v posledních desetiletích v celém světě, řízená Světovou zdravotnickou společností, sponzorovaná Světovou bankou a prováděna Harvardskou univerzitou, tak se zdá, že ta zátěž těmi zdravotními problémy narůstá z hlediska psychopatologie. Vidíte, že v tom vyspělém světě unipolární deprese a cerebrovaskulární choroby se stávají skutečně jednou z těch nejzávažnějších příčin ekonomických a společenských ztrát. Nyní bych si dovolil takový historický exkurs, a sice exkurs do Británie viktoriánské. Připomínám, jistě všichni víte, královna Viktorie byla velmi významná evropská teda vládkyně, která ve Velké Británii vládla celou druhou polovinu 19. století. A někteří tvrdí, že za její vlády Británie dosáhla největšího rozkvětu.
Nicméně je to určitě pravda v některých aspektech, bylo to dlouhé období míru, ekonomické, koloniální a průmyslové konsolidace. V té době ve Velké Británii, možná na rozdíl od současné doby, působili významní státníci, jako byl třeba Benjamin Disraeli. Vznikaly ale také různé koncepce, liberální myšlenky, nové ideologie a dochází k obrovskému pokroku, k rozvodu plynu, elektřiny, buduje se kanalizační systém, začíná se budovat metro, omezuje se pracovní doba dětí i dospělých a během té druhé poloviny 19. století ten počet obyvatel Velké Británii se zdvojnásobil. A nyní proč tomu říkám. Existují takové práce, které se zabývají jednak životním stylem například dělníků té doby a dávají to do souvislosti s různými zdravotními konsekvencemi. Takže pokud se týče toho životního stylu v té střední viktoriánské době, tak ti lidé skutečně velmi intenzivně fyzicky pracovali, měli další zájmy a koníčky, které opět byly velmi fyzicky náročné, tady se hovoří o zahradničení nebo hraní kopané. Ten jejich kalorický příjem z hlediska jejich stravy byl vyšší než v současné době, ale byl kvalitativně jiný. Oni konzumovali daleko víc ovoce, zeleniny, méně transtuků, ty tehdy v potravě moc nebyly, měli více nenasycených masných kyselin z hlediska například konzumace ryb, málo solili, málo používali cukr. Pili pivo, ale když se to přepočítá na gramy čistého alkoholu, tak to mu bylo méně než v současné době. A ty zdravotní konsekvence. V jedné takové studii se pro mě velmi překvapivě udává, že tehdejší dělníci, když se odečte úmrtnost prvních 5 let života, protože tehdy byla velká úmrtnost poporodní a kolem porodní, ta péče tehdy byla v tomto směru velmi špatná, tak se dožívali, jak vidíte na této tabulce, přibližně stejného věku jako dělníci na začátku 21. století. Vidíte ženy 73 let, na začátku století v Anglii 76 let, muži 75 let, dokonce v průměru více, než to mu bylo na začátku 21. století v Anglii. A ještě takže to nejpodstatnější, ta zpráva, kterou chci zde říci, že oni trpěli 10x méně těmi degenerativními onemocněními, kterými trpíme my v současné době. Takže když se v jiné práci podívali na příčiny úmrtí tehdy a v současném světě, tak víte, že v současné době my umíráme velmi často na nádory nebo kardiovaskulární choroby. Vidíte, v tomto grafu je to skoro 70%. To tehdy bylo pouze v 8% při stejném průměrném věku. A oni tehdy hlavně umírali na úrazy nebo na infekční choroby. Takže dalo by se říci, že tehdejší tedy Angličané, když odečteme tu kolemporodní úmrtnost, žili přibližně stejně, ale umírali v úvozovkách zdraví. Víte, že problémem těch současných společností je to, že průměrný věk se v posledních dekádách docela prodloužil, ale ten průměrný věk dožití ve zdraví, ten se dokonce má v posledních letech tendenci k mírnému snižování. Jak si poukazují na to nejrůznější studie, to, co jsme si ukázali historicky, to jsou studie současné době, které říkají, že například ty infekční choroby, které tehdy hrály velkou roli, tak z hlediska těch současných onemocnění a zdravotnických problémů a ztrát mají tendenci jasně ke snižování významu a naopak stoupá takový ten význam těch jaksi behaviorálních, životně stylových faktorů. Hovoří se, to všichni víme, jenom to zopakuji, o těch civilizačních chorobách,
pro které je typický vysoký výskyt v těch moderních, takzvaně moderních společnostech, vysoká komorbidita, to znamená obezita, cukrovka, hypertenze, ischemická choroba srdeční. Podkladem všech těchto chorob, zdá se, jsou různé dysregulace metabolismu a různé zánětlivé stavy a přibývají zde právě ty behaviorální rizikové faktory. Mezi tyto choroby bezpochyby patří ateroskleróza, nádory gastrointestinálního traktu, cukrovka druhého typu, ale myslím si, že všechna tato kritéria též splňují naše psychiatrické choroby, jako jsou deprese, demence či neurotické poruchy. My jsme nedávno udělali takovou sondu do české populace, kde jsme kromě jiného pátrali po výskytu depresivních symptomů a došli jsme k tomu, že řekl bych klinicky významné těžké projevy deprese v naší populaci z hlediska současného stavu, tak takových jsme našli asi 7% obyvatel našeho státu a další problémy byly ještě asi v 11% případů. Častěji onemocní ženy. Vidíte, že tito lidé také mají tendenci uvažovat o tom, že ten život nemá cenu, že by si mohli něco udělat. A my jsme se zabývali právě i životním stylem těchto lidí. A rozdělili jsme ten soubor, který čítal asi více než tisíc tedy obyvatel České republiky, na ty, kteří trpěli depresivní symptomatikou a ti, kteří ne. A když jsme je porovnali například ve stravovacích návycích, tak vidíte, že tyto skupiny se mezi sebou docela zásadně liší. A sice tam, kde byla přítomná ta psychopatologická symptomatika, tak tito lidé se nepravidelně stravují, konzumují více sladkostí a sladkých nápojů, méně zeleniny, ovoce, cereálií, méně ryb a špatně přijímají tekutiny. Jistě ten vztah mezi těmito fenomény může být oboustranný. Člověk, který trpí depresí, má tendenci se zanedbávat se i z hlediska stravovacích návyků. Nicméně zdá se, že tato cesta určitě platí, ale že platí i to opačné na druhou stranu, že ti lidé, kteří se takto nepořádně stravují, tak mají tendenci k tomu tou depresí trpět častěji. V té naší sondě jsme pátrali i potom, když ten člověk se dostane do nějaké stresové situace, jakým způsobem má tendenci tuto stresovou tendenci řešit. A opět jsme našli rozdíly mezi těmi s depresí a bez deprese. Vidíte, že v těch stresových situacích ti lidé, kteří jsou relativně z psychiatrického hlediska zdraví, tak mají tendenci tu stresovou situaci řešit nějak proaktivně. Věnují se volnočasové aktivitě, sportu. A ti lidé, kteří tou depresivní symptomatikou trpí, tak spíše postupují pasivně. Vemu si nějaký lék nebo skonzumuj alkohol nebo jiné návykové látky. Já myslím, že všichni víme, že Česká republika v tom životním stylu a dietních návycích je v řadě parametrů ve srovnání s jinými zeměmi na tom relativně špatně. Hodně se v naší zemi konzumuje alkohol, hodně se kouří, málo konzumujeme ovoce, zeleninu a málo konzumujeme ryby a další zdravé potraviny. Opět se vracím k té naší sondě, v rámci které jsme, jak si se ptali těch lidí, zdali se snaží dodržovat zásady zdravého životního stylu. Tak takových bylo pouze asi 17%. Většina byla taková, že prostě asi jo a ne, někdy ano a někdy ne. A pak zde máme skoro čtvrtinu nebo těch lidí, kteří na to s odpuštěním úplně kašlou. V té naší sondě více než 1/3 uvedla, že kouří, 70% konzumovalo alkohol, 17% udávalo velmi častou až denní konzumaci
alkoholu a z hlediska fyzické aktivity, eventuálně sportu, tak tam menší polovina udávala, že sportuje relativně často, a zhruba 1/3 udávala, že těmto aktivitám se nevěnuje vůbec. Jenom ještě pro zajímavost, v tom českém vzorku zhruba 1/5 udávala, že má nějaké zkušenosti s psychiatrickou či psychologickou pomocí. 18% udávalo, že občas bere léky na uklidněnou, 16% na spaní, 11% na náladu. A nejčastěji tyto léky získává od praktických lékařů. A nyní k té úplně dnešní problematice, a sice medicína životního stylu. To je takový módní, dalo by se říct, moderní trend v některých státech světa. Často jsou studie tohoto typu z Austrálie, Velké Británie, ale i dalších zemí. A v tomto trendu se tvrdí, že samozřejmě nadále budeme využívat léky, psychoterapii, různé biologické metody, ale že existují i dostatečné důkazy pro to, abychom doporučovali lidem určité zdravé vzorce chování, jako je třeba správná výživa, přiměřená fyzická aktivita, redukce stresu, volnočasové aktivity, sociální podpora, neb tyto aktivity jsou prokazatelně účinné v prevenci a dokonce i v léčbě některých nemocí. A víte, že se to takto často diskutuje v kardiologii, v diabetologii, ale čím dál tím více se toho ví i o problematice duševních poruch. Takže já bych se podíval na dvě tyto oblasti trošku blížej, na fyzickou aktivitu a stravovací návyky. Já myslím, že se obecně se hovoří dlouhodobě o tom, že fyzická aktivita má příznivý vliv na zdraví, ale na psychiku těch sportujících též. Hovořilo se hlavně o endorfínech, ale zdá se, že svaly, které pracují, tak vyrábějí celou řadu působků, které kromě jiného ovlivňují buď přímo nebo nepřímo prostřednictvím vegetativního nervstva činnost mozku z hlediska naší nálady a našich kognitivních funkcích. A na to existuje celá řada studií docela dobře metodologicky provedených, které nám ukazují, jako třeba tato studie. Tady máme velký vzorek teda lidí, kteří jsou rozděleni jednak podle toho, zdali se dostatečně fyzicky teda hýbají. Ten graf máme tady, že skoro žádný pohyb, 1/4, pohyb do 150 minut za týden 1/5 a 150 minut a více větší polovina. A potom ještě to druhé dělení, zdali ti lidé vykonávají sedavé či jiné povolání. A vidíte, že skutečně ten pohyb velmi souvisí s výskytem depresivity. A sice ti lidé, kteří se nehýbají a ještě kteří mají sedavé zaměstnání, tak skutečně ten výskyt deprese je u nich neskonale vyšší než ti, kteří se hýbají, a dokonce i ti, kteří mají sedavé zaměstnání a hýbají se, tak pořád ta depresivita u nich je opět výrazně nižší než v těch kategoriích bez pohybu a se sedavým zaměstnáním. Fyzické aktivity se dokonce využívá někdy jako pomocný zdroj léčby depresivní poruchy. A sice tady máme takový graf, kde skupina lidí, kteří trpí depresivní poruchou, depresivní symptomatikou, tak se jim snaží změnit jejich životní návyky a přimět je k tomu, aby byli fyzicky aktivnější. A tady je skóre depresivní symptomatiky, které se v rámci těch 12 měsíců snižuje ve všech skupinách, ale nejvíce v těch, kde
tady je psáno částečná adherence a plná adherence, to znamená, že ti lidé skutečně dokázali se začít více hýbat a tam byl takový program více týdnů, kde tomu byli jaksi instruováni a pak jsou sledováni ten celý rok a vidíte, že skutečně ta fyzická aktivita přináší kromě té základní antidepresivní léčby další efekty z hlediska depresivní symptomatiky. Tady je takový obdobný graf mužů, kteří trpěli tím syndromem vyhoření, což o tom tady už jedna tak přednáška byla, to je takový ten stav té současné moderní společnosti, kdy v zaměstnání nás to přestává bavit, všichni nás štvou, nechce se nám nic dělat. A tito lidé byli zařazeni do programu, v podstatě do fit center, kde byl takový strukturovaný program více týdení a v rámci kterého skutečně ta depresivní symptomatika a stresové prožívání života se velmi výrazně snížilo. Nedávno byla publikována tato velká studie ze Spojených států, kde oni z těch zdravotních registrů zdravotních pojišťoven měli přístupná data. A vidíte, že opět ti lidé, kteří se dostatečně hýbají, tak ty uvedli, že se prostě cítí z hlediska psychického mnohem lépe, než ti, kteří tato kritéria nesplňují. Tady jenom pro zajímavost vidíte, které ty sporty mezi těmi Američany byly populární. Byla to týmové sporty, cyklistika, aerobik, gymnastika a jak si to kritérium zdali se hýbají či ne, bylo měřeno teda v minutách za týden s určitou tedy frekvencí. Mně se líbí tato studie, která byla nedávno zveřejněna a ta pochází z Dánska, netýká se teda psychiatrie, ale týká se teda sportovních pohybových aktivit a průměrného věku dožití, což je jistě také důležité. A oni tam měřili na velkém vzorku Dánů, kteří byli sledováni 25 let, jakého věku se v průměru dožívají. Jistě těch faktorů tam bylo více a toto je vytrženo, řekl bych, v kontextu toho celého životního stylu. Nicméně vidíte, že ty jednotlivé sporty všechny jsou příznivé a dokonce se ale mezi sebou liší. Nejlepší jim tady vyšel tenis, já jsem příznivcem tenisu, tak proto to rád jaksi ukazuji. Nicméně i další sporty jsou velmi příznivé. Nejhůře tady vychází to fitko. Já myslím, že to, jak jsem řekl, že to je vytrženo z kontextu, to souvisí s tím, že zaběhnout si na hodinu do toho fit centra, tam to odšlapat, odcvičit, osprchovat se a uhánět dál pracovat, to asi není to úplně ono, když máme někdy ten čas a zajdeme na tenisovou čtyřhru, tak tam zahrajeme čtyřhru, někdy se pohádáme, někdy ne, potom se posadíme, někdo si dá pivo, a takže já myslím, že to působí takhle celkově příznivě. Víte, že se publikují taková různá doporučení a v Americe dokonce na to mají úřad pro prevenci, ne duševních, ale vůbec poruch zdraví a ty jak si doporučují americké populaci, jak by se měla chovat, aby byla zdravější. Takže jsou někdy to zobrazováno v takových jaksi pyramidách, kde se říká, že v podstatě každý dospělý člověk by se měl aspoň 2,5 hodiny v týdnu jaksi fyzicky zatěžovat a měl by kromě toho ještě různě posilovat a jsou potom ty jednotlivé aktivity, které jsou Američanům tedy doporučovány. Takže já myslím, všichni víme, že pohyb je zdravý, ale tady to vidíme, jak je to zdokumentováno i z hlediska psychického zdraví a z hlediska našeho věku, kterého se dožijeme. Ta druhá oblast, o které bych se chtěl zmínit, jsou stravovací návyky. A sice často zde já budu zmiňovat, ale často se hovoří o té středomořské dietě, tak jenom
Já myslím, že většina z nás to ví, jenom to zopakuji, že to je způsob stravování, ale ono je to možná něco víc, je to stravování a celý životní styl těch tradičních národů, které žili nebo žijí kolem Středozemního moře. Dostatek ovoce, zeleniny, obilovin, luštěnin, olivového oleje, ryb, málo teda červeného masa, mléčné výrobky, trochu vína. A oni zdůrazňují, že tento druh stravování je jednak vyrovnaný v tom směru, že nedominuje nějaký jeden druh potravy, že se to dokonce mění během roku to, co je jaksi dostupné, a hovoří, že to je strava chudá, nevím, jestli to takhle můžeme říct i u nás, že ty nejpoužívanější suroviny nejsou drahé a že ta jejich příprava je relativně snadná. No a opět existuje v poslední době celá řada prací, které nejsou diabetologické, kardiologické, ale jsou tedy psychiatrické, které poukazují například na to, že když starší člověk se stravuje podle zásad té středomořské diety, tak potom vidíte sledování velkého vzorku seniorů, to sledování trvalo 7 let, a když ti lidé dodržovali tyto zásady stravování, tak depresivita se u nich prakticky nevyskytovala, kdežto ti, kteří ne, tak tam ta depresivita v těch letech narůstala. Opět začíná se to využívat i v léčbě lidí, kteří trpí depresivní poruchou. Tady je jedna taková studie z Austrálie, která ukazuje jednak, že během více týdnů se podařilo v té skupině, kde ta středomořská dieta byla doporučována, se skutečně podařilo, že ti lidé ty zásady těchto nových stravovacích návyků přijali, a že tam, kde se to podařilo, tak ta depresivní křivka během těch 3 měsíců se velmi výrazným způsobem snížila, nebo ten výskyt depresivní symptomatiky se snížil. Tím nechci říct, že ten člověk nemá užívat antidepresiva, nemá docházet na psychoterapii, jenom že i tento faktor dokáže ten psychický stav těch nemocných lidí zlepšit. Pak zde máme kognitivní funkce, v podstatě výskyt teda demencí v tom starším věku. Zdá se, že tím rozhodujícím faktorem pro výskyt demencí je věk. Prostě s tím narůstajícím věkem ta problematika kognitivních dysfunkcí a demencí narůstá. A vidíte, že v tom věku 85+, ta problematika je u větší poloviny těchto seniorů. A opět se zdá, že ti lidé, kteří se různým způsobem stravují, tak ta pravděpodobnost rozvoje demence kognitivních funkcí, poruch funkcí je prostě jiná. Tady v této studii, jak si sledovali lidi podle konzumace ryb, a vidíte, že tam, kde ta spotřeba těch ryb byla vyšší, tak na rozdíl od těch, kteří se stravovali jinak, tak ty jejich kognitivní funkce byly relativně během těch 5 let lépe zachovány. Dokonce už se prokazuje, že některé mozkové struktury, jako je třeba hypokampus, to je taková malá mozková struktura, která bývá dávána do souvislosti třeba s pamětí, ale i s dalšími psychickými funkcemi, tak ta se během stárnutí zmenšuje. Ale opět zde ukazují, že to zmenšování je daleko méně intenzivní u těch, kteří jaksi dodržují zásady správné stravy. Toto je grafické a tady je takové číselné, které nám opět ukazuje velkou skupinu seniorů, kteří se lišili z hlediska dodržování či nedodržování zásad té středomořské stravy. A vidíte, že ty jednotlivé mozkové struktury, jako je celkový objem
mozku, objem šedé kůry mozkové, bílé hmoty kostkové, mozkové, tloušťka mozkové kůry, velmi výrazně se mezi těmi dobře stravujícími a méně dobře stravujícími se tedy lišila, a že ty rozdíly byly především tam, kde byl vyšší příjem ryb a nižší konzumace červeného masa. A ti autoři jaksi upozorňují na to, že rozdíly mezi těmi různě se stravujícími jedinci byly v podstatě 5 let stárnutí. Takže 5 let stárnutí, to už je docela podstatné. Opět tady taková pyramida, která nám říká, co máme často jíst a co máme jíst spíše méně často. Já jsem zde přinesl ještě pyramidu dvojitou, možná středoškoláci, kteří zde jsou a kteří dneska demonstrují za jaksi větší aktivitu vlád na poli klimatických změn, tak by si měli všimnout této pyramidy. To je ta pyramida klasická, která nám říká, že máme jíst ty věci z té středomořské stravy a že málo máme konzumovat masa, sladkosti a tak dále. A pak je tady ta samá pyramida opačná, která říká o něco o zátěži světa při konzumaci těch různých jaksi potravin. A poukazuje na tu dvojitou pyramidu v tom směru, že kdo se stravuje tím středomořským způsobem, tak také zatěžuje ten svět daleko méně, než když je tomu jinak a jsou tam ty různé hamburgery a tak dále. Takže já myslím, že demonstrovat proč ne, ale vždycky máme začít sami u sebe. A já bych uzavřel to svoje sdělení takovou komplexní přednáškou, jsem psychiatr, takže z hlediska léčby pacientů s depresí. Víte, že u mnoha pacientů s depresí jim dokážeme těmi klasickými formami terapie, léky, psychoterapií, někdy dalšími biologickými metodami pomoc, ale existuje určitá část lidí, kteří přes veškeré naše snažení zůstávají depresivní. A to je právě těchto 80 pacientů s chronickou depresí, kteří jsou standardně léčeni, ale oni jsou zařazeni do programu takového komplexního, v rámci kterého se dbá na to, aby pravidelně a dostatečně spali, aby se určitým způsobem fyzicky zatěžovali, aby chodili i ven na sluníčko a aby se zdravým způsobem stravovali. A když se podíváme na ty výsledky té jaksi dodatečné léčby, to znamená dále psychofarmaka, dále všechny ty opatření a k tomu tyto změny životního stylu, tak vidíte, že během půl roku se z těchto 80, 13 došlo podstatného zlepšení a dokonce 11 došlo k tomu, že ta deprese úplně zmizela. Takže myslím si, že to skutečně může velmi přispět k tomu, aby to naše paradigma léčby duševních poruch, které spočívá v psychofarmacích, psychoterapii, biologické léčbě, kdy všechny tyto prostředky vedou k změnám neuroplasticity mozku a ta interakce mezi nimi vede k tomu, že ten mozek začíná fungovat lépe, zdravě a ty duševní problémy mizí. Takže bychom tam měli přidat ještě ten čtvrtý sloupec, a sice sloupec úprav životního stylu, který, jak jsme si ukázali, také dokáže působit na mozek příznivě, ovlivnit ty neuroplastické změny mozku a přivést pacienta k tomu, aby těch potíží měl méně. A možná ještě poslední tento diapozitiv, který nám ukazuje nedávno publikovanou práci opět z americké populace, kde sledovali obrovský vzorek pacientů po dobu 34 let a sledovali ten jejich životní styl, zdali tedy kouří, jestli jsou tluští nebo hubení, zdali se nějak intenzivně fyzicky hýbají, jak konzumují alkohol a jaké mají stravovací návyky. A zde mají, vzali věk 50 let a k tomu přidávají to průměrné dožití, to
to znamená 50 plus 29 a tak dále, podle toho, jestli ti lidé dodržovali jednu, dvě, tři, čtyři nebo pět těch preventivních opatření. A zde máme muže a zde máme ženy, takže vidíte, že když se podaří tomu člověku splnit ta kritéria, řekl bych, zásad zdravého životního stylu, tak ten průměrný věk dožití u obou tedy pohlaví stoupá a u žen to dá vážení 14 let navíc, z hlediska této studie, muži jsou na tom o trošku hůře, takže pouze asi 11,5 let života. Takže dámy a pánové, z mého pohledu, co jsem vám chtěl říct dnes všechno, jen bych doporučil, abyste jedli chytře, abyste se také trochu hýbali, jak to děláme my a nezávisí na věku a na sportu a na vybavení, ale hýbat se je prostě dobré a já vám děkuji za pozornost.